Tak čau lidi, já vás tady vítám u mého dalšího videa na hru Minecraft. Toto je další pokračování tohoto dílu a s Planetoid vlastně. Kamarády online, to nevadí. OK, a tady jsem byl minulý video, jsem byl v offstreamu a jsem si tady udělal prostě, to jsem dělal s videem, ale jsem prostě dělal, tam jsem byl, a tam mi bouchli creepři, to bylo moc divný, když mi tam bouchli, protože nevím, odkud do mě střílel šíp, protože já jsem vlastně bouchl ten creeper a za mnou už nikdo nebyl, ani přede mnou, ani vedle mě, ani z druhé strany. A najednou bůh, a to byl ten blok, já jsem zničil prostě třeba tento blok a ten šíp byl někde, ten šíp byl tady nahoře, tak jsem to zničil, stal jsem pod tím a to mě bouchlo vlastně, tak to mě sešilo. No a my si musíme vlastně obstarat nějaký jídlo, protože nemám žádné jídlo a to je blbý. Byl jsem na zombie a mě tady spadl slíz z nich, protože mě spadla mrkev nebo něco, jo. Takže, co bychom tady udělali? Jo, takže já jsem si to tam chtěl osvětlit, že si hned vezmu nějaký ty světlíky, protože jsem ještě zatím nenašel úhlovou planetku z uhlí jako, vy víte, co to je, jako. To dole musím osvětlit, takže si vezmu hned ten světlík a tím to může aj odrážet, Nebouchni mi tady, ty krávo, do prdele, dělej si ze mě prdel. Pojď man, no pojď, albuzo. Ach jo. Proč mi tady pořád bouchaj, já to nechci. To vážně mám se dát. Ne, creeper! Ty krávo. Dělá si ze mě prdel někdo? Oh my god, chudák Enderman. Ty vole, mě nikdo nemá rád. Žádný debil, what the fuck? Co to je, lol? Hopla, no tak. Něco se žral i ten debilní creeper, takže jako jsem to trošku vypomínil. Tady to můžu rozkrojit, natěžit, si to pořád pletu. No, to nic není. Si každý může něco plést. Typy, zase sami creepři, oh my god. Ale už to musím osvětlit. Tady, ty krása, tolik creepů, a já nemůžu mít. Vypadni, Endermane, já to tady nechci. Tady se dám ještě světlit. Oh my god, ty krávo. Zase zajdu domů pro lov, super. Já nenávidím ty debile. Takže si hned vydělám ty ploty a to nasralo. A uděláme si tady i víc místností, protože mě to tady přijde úplně divné, když tady nejsou žádné místnosti. 15, 16, 23, 11, 16 more, 16, 32, lagi, pardon, omlouvám se. Já si teď dám míru milovnou, protože tak vždycky nemám žádný lagy a hraje se mi LOL. Nemá být tady ještě jeden? Má. Always. A minule jsem prostě, nevím, s kterým jsem vlastně ještě nebyl. To nevadí, jak to tady má být? To má být tak, tady takhle.
A tady to má být takto. Ano, takto. Tady má být, no to už tak nás nechám, to už je jedno. Máme střelný prach, což je důležité na TNT, aby jsme měli víc bloků. Máme písek. A kolik máme těch střelných prach? Jeden? Lol, no tak to nedopadlo. A tady mám toto a já jsem chtěl jako 3 produkty. No nic, takže kosti máme a já si to jdu z toho udělat 6 bone a jdu nahoru rozmnožit tu farmu. A tento díl bude kratší a uděláme si tady ještě nějakou místnost, ale ještě nevím kde, protože máme málo toho a my toho potřebujeme vlastně hodně víc těchto, takže nic. Bylo další 2 a no, mám 3, raz, 2, 3, najde použiju, raz, 2, 3 na rozmnožení. Tak, raz, 2, 3, OK. Ne, fucking green skin, gender India. Raz, 2, 3, 4, 5, 4, 5 a 2 rozmnožím ještě. To rozmnožím, raz, 2. No, mám 7 mobilí. Z toho tolik do prčic. No, takže si tady vytěžím ty kaktusy, když mi tady nějaké narostly. No, okay. Já nechápu, na co potřebuju ty kaktusy, ale já to dám asi jen tak na okrasu někde, aby mi tady nevlítavaly ty monstra. Jak ohraničím tu naši planetku a tož, takže nevím, jak to užal. Tady dám ještě světlit, aby jako jsem měl i tady osvětlený. Tohle dám dřevo. A my se vrhneme na další místnost, která asi bude tady. Bude vést a tady bude asi nějaký pokoj nebo nějaký menší, ale jako podle mě tady by mohl být ten pokoj. Takhle to bude pokoj, určitě. Tady budu mít osobní věci a tedy. Až narazím na listí, no vlastně ne na listí, ale prostě. Kolik tady mám bloků? Raz, 2, 3. Tak toho ten raz, 2, 3. Jsem tady. No, tady stejně něco bude u těch rohů tady, tak mi to nevadí. Já mám tu druhu, tam stejně něco bude. Jo, takže a co bych ještě k tomu řekl? Jo, já jsem chtěl se vrátit k tomu skinu. No, ne vrátit, ale jako říct vám, že mám nový skin, že mám takovýto skin, dívejte. Takový divný skin, jako mě se nelíbí, ale jako jim nedá se s tím nic dělat. Ten skin je z netu, takže co no? Co k tomu dodat? To se mění, že? To ale jako já jsem vůbec nevěděl, že se to mění. Já jsem to zjistil až vlastně nějak před 2 měsíci, že jsem měl jiný skin a nenatáčel jsem vůbec, tak jsem si tam dal Daisy 1, 2, 3 a změnil jsem to tam nějak. Nebo jsem měl Pino 208 a najednou boom. A jinčí mám nějakého zombíka úplně a mně se to nelíbí. Prostě zombíka úplně obyčejného, který stejně vypadá jak normální zombík. Mohl ho nějak doladit. Ale jako to nevadí a kdybyste mi napsali do popisku videa, co vlastně, jak se vlastně tvoří ty skiny, můžete mi tam napsat stránku nebo nějaké takové, že kamarád, jako já vím, že musím mít i Origoš Minecraft, nemusím, protože kamarád mi říkal, že prostě sám vytvořil ten skin a vám řeknu, on si tam prostě napsal normálně Mates a ještě nějaké písmeno jedno. Mates byl jako někdo a já nebudu říkat to příjmení, protože to nebudu. Nejsem takovej blb. Mates si tam napsal a
A to jo, a najednou jsem si řekl, hej, kámo, jak jsi udělal ten skin? A on, no jako, já jsem si ho nějak vytvořil. No, tak já jsem mu řekl, ať mi pošle stránku, on mi to neposlal. Tak jako já jsem to nepochopil, proč mi neposlal stránku. No, jako mě to nevadilo, že mi to neposlal, ale jako trošku to bylo divné. Protože já jsem vůbec neviděl, že se ty skiny dají vytvořit. Možná tak jsem to zjistil před měsícem, před 2 nebo 3 měsíci a prostě nevím, ale můžete mi napsat do popisku videa, napište mi do popisku videa nějakou stránku na ty skiny, nebo prostě přes co to vytvoříte. Já vím, že někteří z vás máte originální Minecraft, jako já ho nemám a ještě mám světlý, ne, ten si cože světlý. Já vím, že z vás někdo má originální Minecraft, ale jako já ho nemám, já se ho teprve budu kupovat. Nebo se ho nějak objednám. Ale jako to fakt nevím. Jako ne, what? OK, no, nevadí, ještě na to nevím také. I hodný jídlo nemám, nevadí. No, dotěžím světlíc a potom asi už bude konec videa. Co bych ještě k tomu řekl, no, prostě jo, já jsem našel lavovou planetu, teď si tam musím ještě dostat. Jako viděl jsem ji a byl jsem už nahoře, ale najednou jsem si řekl, na co to budu mít, že to nebudu potřebovat. A najednou jsem si, jak jsem to zničil, jsem si řekl, ty brďo, já to potřebuju na obsidian, abych si mohl udělat enchant. Nemám kravy, nevadí, tak to budu enchantovat na malé levely, to vůbec nevadí. Mně to vůbec, ale vůbec nevadí, že to budu mít na malé levely. Hlavně to mám na něco enchantované. Stejnak mám hned diaplanetku, tak se můžu hodně vyexpít, takže něco jako co, no. OK. No, tolik ji stačí a udělám si spoustu světlity. Ještě jednou potřebuji. Mám tak. A toto bude asi konec videa, tak zatím čau.